Já už teďkon taky nevím. Dej medre modrou. Já, no. A buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány král. Dneska jako obrázek na západ nám. Se zem tak málo zná. Vyrostla do smaku, jak holka ze strachu. Umí za práci brát. Ne, konečně se Zájem má, přitažlivostí se vzájemná. A srdce zlubí, a barvu povíru. Zdaní králové muži májejí dál. Ta naši... To bude zase video, ty jo. Můžeš říct něco chytrého, to byl řekný Amos Komenský, skočil ze střechy na ženský. Zeptej si jí, kdo to byl. Karel Hynek. Kácha, viď? Mácha, to byl spisovatel. A Hitler byl fašon vedle. Jo. A Stalin byl vynálezce. Lodí loď vynález. A ten Abtrachim, tu žárovku. No. Abtrachin? Nebyl to náhodou Edison? Tak bylo to vyjde stejné. Páro. A vajs. Já už si horečku. Sobotní noci. Takže smrdíš. Já jsem se mazala. Tak asi můžu smrdit. Smrdě. Dobrý, stačí.